Krásnou sobotu, přátelé Jarka Broky. Prosím vás pěkně, někdo mi tam psal takový dotazy, jako kdy bude livestream. Přitom ve včerejším videu byla upoutávka, jo, a je to i v náhledové fotografii, je tam upoutávka velká jako vrata od Stodoly. Poslouchejte, livestream bude dneska večer od 21. hodiny, ale já mám pro vás připravenou ještě malou novinku, Tudíž točím tenhle ten rychlovlog. Samozřejmě, že mám navařeno a samozřejmě, že se dnes dovíte, kdo získá Michel Macku Placku 2021. Právě to teď on stříhám. Jo? <laughs> Takže to všechno až večer. A hlavně, vám řeknu, jak to celé bude probíhat. Já bych si dovolila to vyhlásit jako nabušená sobota, nebo nabušený sobotní večer s Jarkou Broky. Vůbec se nekoukejte na televizi, hoďte jí z okra, protože vám v těch televizích akorát pořád mažou dokola jedny a ty samý kidy. Pokud se ovšem díváte na nějakou platformu YouTube na vaší televizi, tak ji zase nevyhazujte, jo? protože bude potřeba. Takže prosím vás pěkně, livestream bude dnes, po 21. hodině. A proč právě teď říkám po 21. hodině? Protože přesně ve 21. hodin se spustí premiéra Michel Macky. Až to dostříhám, dávám to hned na YouTube. Dá, nastavím tam premiéru na 21. hodinu. Jo? Nevím ještě teď, kolik to bude mít stopáž, to video, něco 10, 15 minut, je to úplně jedno. Jo? Ale až ta premiéra skončí, třeba v těch 9 hodin 15 minut, příklad, jo, tak vy se rovnou přepojíte na livestream Jarka Broky, bude tam prodleva v nějakých, já nevím, dvou, tří minut, takže na to nebudu dávat ani upoutávku. A aspoň vás víc získám tady na tohle ten, na ten, ten, na ten můj livestream. Takže <laughs> si na to vlastně udělám tak trošku reklamu. Takže prosím vás pěkně, zbyteční takové dotazy, kdy bude livestream. Tohle je jenom takový rychlej vlog, který jsem vám teď chtěla dát, nebo který jsem vám vlastně dala a v vám říkám, jak to prostě dneska bude, protože dneska večer si spalo ožijeme. A to vám říkám každopádně. Já musím makat, prosím vás pěkně. Jo? Jsem se teďko najedla. Všechno se dozvíte v premiéře. Čau, Jarka Broky.